Na tohle, myslím. To je muzeum dějin. Tak se do něj podíváme. Už zase pěkně metu. Na metu toho ku... Koupím ti nový. Muzeum dějin. Haló, je tu někdo? Takže, oči na šťopkách a koukejte po čemkoliv podezřelým. Mabel, není ti nic? Prošla si kolem kočky, aniž bys jí pohladila. Ach, Wendy, ať se podívám na cokoliv, připomíná mi to mý nevydařený románky. To srdce ve formaldehydu, to romantický sousoší. I plakát s maníkem, do kterého jsem byla zcvoknutá. Ale no tak! Tohle si pamatujete naposled? Nevrací se vám paměť? Lidi, hele! Hej, kdo je to? No to mě omejte! On vyzmizíkoval! To nedává smysl. Kam se mohl ztratit? Cítím se, jako by mě všecka ta voka pozorovala. Počkat! Vždyť jo? Uněte! Je tam tajná chodba. Budeme jak myšky. Vyklepu zprávu, kdyby se něco dělo. Kojoti mají zálusk na naše brzlíky. Nemám ponětí, co to znamená. Kvůli komu jsme se zde sešli? Kvůli ní. Lina Susan?